Představujeme vám aplikaci Rilo. Aplikaci, která vám velmi usnadní investování do nemovitostí. Ať už jste začátečník nebo zkušený investor, Rilo může být vaším parťákem. Pojďme si společně ukázat, co všechno Rilo.cz umí. Prohlížíte nabídky nemovitostí online? S naším pluginem snadno zjistíte cenu bytu za metr čtvereční i jaké bude výnosové procento. Stačí zadat vámi odhadované nájemné a okamžitě uvidíte výsledek. A díky funkci analýzy na jedno kliknutí si nemovitosti do Rila přidáte na jeden klik a zjistíte o bytové jednotce všechny důležité informace. Můžete také šetřit čas díky možnosti vytvořit si předdefinovanou šablonu. Napište odhad za rekonstrukci, odhad nájmu či dalších výnosů. Stačí jednou nastavit parametry a můžete je snadno použít pro všechny vaše analýzy. Vytvořte si šablonu na míru a mějte data připravená během několika sekund. Kromě toho vám naše kalkulačky pomohou zjistit, jaká je situace na trhu. Jak rychle se byt pronajme? Je cena bytu férová? Nebo jaké je rozpětí nájemného podobných bytů? Kromě toho Rilo disponuje i umělou inteligencí, která má k dispozici data o vašich nemovitostech a kdykoliv se jí můžete na cokoliv zeptat. Z Rilo získáte komplexní analýzy nemovitostí, všechny klíčové údaje přehledně na jednom místě. Navíc si můžete porovnat různé scénáře a najít ten nejlepší. Nevíte, kterou nemovitost vybrat? Porovnejte je mezi sebou a zjistěte, která vám přinese největší výnosy. Díky srovnání získáte jistotu, že vybíráte správně. Rilo.cz je nástroj, který vám šetří čas, peníze a starosti. Vyzkoušejte ho ještě dnes a posuňte své investice na vyšší úroveň. Navštivte nás na www.rilo.cz a začněte ještě dnes.